míří severo-severozápadně. Rozumím, Bene. Je to všechno moje vina, Normane Pricey. Nic se nám nestane, Mandy. Ta věc je plná vzduchu, tak se nemůže potopit. Ale ne, už zase ty kšá, kšá! No, ne, nech toho, jdi pryč. Vydrž, Mandy, vydrž, Normane. Klouže to! Děkuju požárníku, Samé. Děkuju, Elvisi. Moment, jak to? Omlouvám se požárníku, Samé, ale může za to ten hnusný racek. Normene, byla to tvoje vina. Měli jsme počkat, jak nám táta říkal. No, Mandy má pravdu. Měli jsme počkat. Promiň, Majku. No, hlavně, že jste si vzali ponaučení. Pamatujte, že bezpečnost je vždy na prvním místě. Já jsem rád, že jste oba v pořádku. Zachránili jsme i ten skákací hrad. Teď ho musím spravit a znovu nafouknout. Díky, Normene. Až bude hotový, Majku, můžeš si zaskákat jako první? Veliteli Stýle, jak to vypadá s tím marakujovým dezertem? Slíbil jste, že řeknete Elvisovi, aby mi s ním pomohl. Zapomněl jsem. Pardon, Dillis. Ne. Ta rybičková slavnost začíná za půl hodiny. Grdlite, potřebuji vás okamžitě v kuchyni. Je mi líto, veliteli stanice Stýle, ale mám hrát na rybičkové slavnosti. Nemůžu zklamat své fanoušky. Ale já potřebuju, abyste udělal dezert. Někdo říkal, že potřebuje dezert? Vidím moji moc. To nejsem já, pane, to je můj bratranec. Jsem Jerry Lee. Jerry Lee Cridlington. Další Cridlington? Měl byste říct Jerrymu. Je ještě lepší kuchař, než jsem já. Marakujový dezert s pekanovými ořechy.